That was too close. You were almost a Jill sandwich. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Máme i partnery. Nejlepší fatality vás naučí online coaching Železné koule. A to jakože každýho, kdykoliv, kdekoliv a s čímkoliv. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. That was too... Ahoj. Ahoj, tak jsme zase tady. Tady ve studiu Retronation, odkud vás vítá Kuba Mokříš. A Mára Bílek. A vy se díváte na pořad Defrag, kde defragmentujeme tedy kousek po kousku, skládáme herní historii. Ať už se jedná o jednotlivá studia, jako dneska, o jednotlivé tvůrce, nebo třeba o herní série. A dneska se budeme zabývat čím? Dneska tady máme studio Titus Interactive. OK, OK. A ještě než začneme, když tak nám dejte vidět do chatu, jestli nás vidíte, slyšíte, všechno funguje, jak má. A my se rovnou pustíme do roku 1985. Tak. Přesně tak. Co se stalo v roce 85? Hele, v Praze se konalo mistrovství světa v ledním hokeji, který jsme mimochodem vyhráli. A vůbec to byl takový zajímavý podnik. Co pak o to? To my, Sovětský svaz jsme vyklepli 2-1. Hmm. Ale Američanům jsme tenkrát dali na káračku 11-2. Já zůstanu ještě u toho, u téhle myšlenky. Byl taky zprovozněn první blok jaderní elektrárny Dukovany. Konala se poslední československá Spartakiáda. Taky se konal po koncert, respektive spíš festival Live Aid. Microsoft vydal první verzi Windows. A na dně Atlantiku byl nalezen vrak Titaniku. A když jsme u těch potopených lodí, tak francouzská tajná služba toho roku potopila plavidlo Rainbow Warrior. A narodili se třeba Šárka Záhrubská, Lewis Hamilton, Cristiano Ronaldo, Lily Allen, nebo třeba, a tohle mi nikdy nejde vyslovit, prostě Penny, Kaylee Cuoco. To jaký unikly ty fotky? Který neunikly fotky. To je pravda. Ale taky samozřejmě bylo ten rok založeno studio Titus Interactive. Přesně tak. Super. Toto studio bylo založené v Paříži v roce tedy 1985 a založili ho dva bráši, nebo dva bratři, R.V. Cayenne a Eric Cayenne. Máme je přímo tady. Oni mají mimochodem vždycky hrozně zajímavý obrázky, jako na ně nenajdeš fotku, na který by nevypadaly jak podezřelí tatínkové na dětském hřišti, kde zjišťuješ, který z nich dítě je jejich. Mně připadá, že vypadá jak z Narcos, teda jako. Tak, ale my se vlastně vrátíme ještě o pár let zpátky, a to znamená z roku 85 se vrátíme do roku 1980. V tom roce totiž jejich otec, tedy Cayenne senior, přinesl domů první počítač Commodore PET 3032. Ukážeš nám, jak vypadala 3032? Jasně, jasně, já jsem tady koukal, že už tady někdo měl nějaký narážky na moje tričko. Tak, první pár, no vidíš, já jsem ani jsem... Jo, takže je to pravda. No je to tajný znamení, hej, sledujte signály. Ano, ano. Tak, zpátky k tomu Commodoru. Prvních pár týdnů bratři jen objevovali nové hry, ale nakonec skončili taky u programování a v Assembleru 6502. No a o rok později, tedy v roce 81, už Ericovi vychází jeho první hra. V té době mu mimochodem bylo teprve 15 let. Vášeň pro programování bratr neopouštila a jejich nadšení nakazilo i pár jejich spolužáků ze střední. Velký boom totiž v té době slavil počítač Oricman a bratři Cayennovi začali programovat i na něm. A právě na Oricu jedničce vyšla v roce 1983 hra Kaspak, kterou naprogramoval Eric Cayenne společně s Gilem Espechem. Přemýšlím, jestli to je Gil, nebo asi to bude Gil Espech. V té době ji vydalo francouzské vydavatelství Lorisiel, který možná můžete znát, protože jsme za tom roce začínalo a my jsme ho zmiňovali vlastně v dílu o Ericovi Shaim, protože pod tímhle s tím nakladatelstvím i jemu vyšlo pár her, jako bylo třeba Le Scepter Danubi nebo Le Pact. A my si... Řekni to ještě jednou, toto první. Le Scepter Danubi. To je krásný. Tak. A my si Ericovu první hru Kaspak rovnou ukážeme. Přesně tak. Mimochodem, co ti bude připomínat? Já mám jako jeden tip, co připomíná mě. No já v tom vidím ten, jak se to jmenuje, takový ten,
Počkej, něco mezi Donkey Kongem a... No. Že tady jsi ten, který to hraje ze Zora, že jo? No, Space Invaders. Já v tom vidím Matiční ulici. Jestli si pamatuješ flashovou hru Matiční ulici. Ale já nejsem nekorektní, takže já jsem ji nikdy nehrál. V pořádku. Tak jo, my se posuneme dál v čase, a to do roku 1984, kdy bratři založili i svou první společnost, která se jmenuje EH Services. To EH je jako Erik a RV. A vyvíjeli na zakázku programy pro značky jako Activision, Infogrames nebo Thomson. Pozor, ne hry, programy. Nakonec ale skončili u her a k tomu si založili tedy novou společnost, která měla mít trošku hravější název Titus Interactive. Ukážem si to logo ještě jednou. Přesně což tak. Já jsem ještě hledal, co to jako znamená, co by to mělo, jestli to má nějaký význam. A ono to v některých románských jazycích znamená vznešený. No ale zatím to teda fakt není, jako není v tom nic hlubokýho. Pravdou totiž je, že stejný název nesl animovaný seriál, který měli bratři rádi, když byli malí. Akorát v tom seriálu se jednalo o lva a bratři ho vyměnili za lišku, protože se jim prostě líp nakreslila. Tak, co mi řekneš ještě k lišce? No ta liška byla zároveň postava jedné z jejich her, ale k tomu se ještě dostanem. Na úvod ale ještě musíme zmínit jednu věc. Nemáme úplně šanci se v našem hodinovém formátu věnovat všem hrám od studia Titus. Časově by to totiž vycházelo asi tak jako na 6 hodin. Pro ukázku jsme si tady udělali jaký screenshot z Wikiny. Když se pojďte na Wikinu, tak tam je... Tam nejsou všechny mimochodem. Tam není všechno a jsou to hry, ve kterých měli prsty prostě nějakým způsobem a spoustu her řešili jenom vlastně jako vydavatel. Přesně tak, přesně tak. My si tady projdeme jenom ty nejdůležitější a nejzásadnější. A můžeme se do toho pustit, Máro, vlastně. Jo, jo, ale přesně, ono je důležité říct, že on fungoval tedy jako i vydavatel a vlastně pod tou hlavičkou té firmy vyšlo taky mnoho her, který se tím pádem vyvíjeli jiný studia, ale taky oni dělali porty na různé her, takže vlastně ta původní hra taky byla vždycky od jiných studií. My se teda podíváme na ty hry, které dělali přímo oni. A začneme rovnou jejich první hrou, kterou je hra One z roku 1986. Zase mimochodem mě tady hrozně baví koukat se na ty obálky, který vlastně stejně jako u Erika Šajího jsou vždycky prostě hrozně zajímavý. Jo, je to pravda, je to takový jako, dá se tam toho spousta najít. Ano, ano. V tomhle případě ji naprogramoval programátor Žil Espeš, o kterém dnes, ještě do dneška, Erika jen hrozně hezky jako mluví, protože říkal, že to byl kouzelník, který posunoval hranice toho, co šlo na Amstrad CPCčku vlastně v té době dělat. A rovnou byl tam prosím tě pust, jak to vypadalo, protože v té hře se ujmete role klučíka, který mi přijde prostě, který je jak ze sám doma. Ale ten byl mimochodem sám doma, byl natočený o 4 roky později. Jo. A děláte tam prostě na schvály. Prostě takový Neighbors from Hell za mě. Že to chvilku necháme běžet, podíváme se na to, mě to zajímá, jo, já jsem to ještě neviděl. Tak. Takže něco jako, no jako Neighbors from Hell, nebo jak byly ty dva, Spy vs. Spy. Trošku takový, ne? Je to připomíná prostě Neighbors from Hell. To prostě klasika. Tak jo, tak můžeme jít dál, protože těch her ukážeme si rovnou víc. Určitě. Hned druhou hrou z roku 1986, tak je Mad Dog, který měl takovouhle obálku a je to, vyšlo to na Thomson, MO5, LTO 7 a taky na Amstrad opět. A v tomhle případě se jedná o simulátor starání se o psa. Vlastně takový Tamagotchi, jen vás to nebudí vše stranu, abyste mu stiskem tlačítka dali najíst nebo uklidili hromádku. Bože, jak já nenáviděl Tamagotchi. Hele, a ty jsi to měl? Tamagotchi. No, ale to pravý, jako s těma třema butonama prostě. Jo, ale mě ho přivezl bratránek z Anglie v té době. Úplně jsem ho miloval a nenáviděl zároveň. A jednou jsme pak šli nakoupit s maminkou do Kauflandu, já jsem se ho bral sebou, protože přece ho nemůžu nechat doma, jako co kdyby udělal hromádku. A nechal jsem ho v tom Kauflandu někde na nějaký jako police, na nějakém regálu, že jo. Tam dá do dnes hromádky. Nevím, je to možný, ale každopádně jsem to strašně probrečel, jako to bylo, kdyby mi umřel mazlíček, proto nenávidím Tamagotchi. No nic, pojďme na další hru, prosím. A tou je rovnou Baltazar. A to je mnohem zajímavější hra z roku 1987. To jsem zde narodil. No vidíš to, a taky vyšla tato hra, nevím, co je horší, ale záležitost. V tomhle případě, až uvidíš teda, co to je,
protože jestli si pod pojmem Baltazar představujete jedno ze tří králů, konkrétně krále makedonského, jak jde Ježíškovi vinčovat zdraví, tak to jste fakt na hlubokým omylu. Tohle hra je totiž o Santusákovi, kterému pomáháte objevovat nedopitý lahve v popelnicích. A protože jsme ve Francii, musí se taky vyhýbat ruce zákona v podobě četníku, tak se na to pojďme rovnou podívat. Aha. No počkej, co tam dělá? Já tam jsi bezďák, jakoby. No jsem tu sák, no. Prostě vybíráš popelničky. Vidíš to, načítáš si ti body ve chvíli, kdy to dopiješ. Jo. Dobrý, jdem dál. To je docela vtipný, jako. Tak, pojďme na něco serióznějšího, prosím. Furt jsme teda v roce 1987 a vychází nám Crazy Cars. To už je tedy serióznější hra. Což, když jsem si připravoval podklady, tak na první pohled mi to nejvíc připomnělo asi upřímně Lotus. Jsi to nehrál, jako by to původně v té době? Ne, nehrál. ale je to taková zvláštní zběsilost. Ty auta jsou stvárněný docela realisticky, ale okolí má dost takový divný barvy. Je to jak na LSD. Ne, že bych s tím měl zkušenost a ta scenérie, jako nejde to vůbec... Známý ho vyprávil, veď. No, přesně tak. Hele, a vůbec to nejde dohromady. Když se podíváš, tak ta scenérie na horizontu, tam to někdy vypadá jak z pohádky od Disneyho. Hmm. Ty barvy jsou divný, ale líbí se mi, jak tam využívají tu fintu s tou pruhovanou silnicí, což ti přidá jakoby dojem rychlosti. Jo? Jasně, že jenom překlikává se vlastně bílá, šedivá. A... No, že se jenom mění barvy v podstatě a ty máš pocit, že to nějakým způsobem ubíhá. Vyšlo to každopádně na Commodore 64, Amstrad CPC, ZX Spectrum, Atari ST, Amigu, MSX a MS-DOS, přičemž celé to bylo takové nedodělané, nedopracované a působí to spíš jako nějaká hodně raná beta. Ve verzi pro Atari, ST a DOS bylo dokonce dost domršený ovládání, takže to vlastně ani nešlo pořádně hrát a i díky tomu bylo přijetí hry spíš velmi rozporuplné a dost závislé na platformě, na který to ten recenzent zkoušel. Já si říkám, jestli tohle to nebyla verze přesně, co si ukazoval z toho, ze Spectra, že jo, který měl vždycky takhle tónovaný barvy. A jestli když se kouknu schválně tady na nějakou tu jinou verzi, tak ta vím, že byla víc došediva. No některý byly docela realistický, jako měli ty vypadaly barvy, jinak ty barvy, no. Blíž realitě. Tu paletu měli trošku jinou, ale jako ale... Vždycky tam bylo strašný jako zběsilý tónování. Ale jakoby oni dělali ty hry, to si ještě ukážem, oni dělali ty hry v podstatě hodně se ty hry lišily těma platformama, jo. To si ještě popíšem pak dál. Třeba na Amize tady ta hra ale lítala jak z praku a i to tam dobře vypadalo. Navíc tam to k auto mělo každý trochu jiný ovládací charakteristiky. Což zase obrovská odlišnost. Jo? Prostě dneska máš plus minus stejný hry všude a tam tenkrát prostě na jedné platformě se všechny auta ovládaly stejně a na druhý mezi nimi byly rozdíly. Jo? Prostě, to už se dneska nedělá. No. Jasně. Zároveň tuhle tu hru naprogramoval sám Erik, a to za necelých 5 měsíců. K ruce mu byl pouze jeden grafik Olivier Corvio na ještě k tomu částečný úvazek. A tahle první verze byla vytvořena právě pro Amigu, včetně spriteů, které byly vytvořeny pomocí Deluxe Paint Amiga programu. No a to vysvětluje, proč na té Amize to vlastně běhalo nejlíp. A my se rovnou podíváme do roku 1988. Ještě se podíval, jestli nemáme nějaký dotázky. Tam určitě já přemýšlím na tu grafiku, protože já si pamatuju, že jsem to hrál na Amize. Že jsem to někde hrál, ale nevím, jestli to byla jednička nebo dvojka, tam, že tam jako v tu chvíli řešíš, jestli to zapneš v EGA nebo v něčem takovém. A bude to mít prostě jinou tu paletu. EGA VGA. To zase někdo otírá o můj účes. To není ani účes, ty vlastně. Třeba to bylo o můj účes. Jsem byl to... No, spirlej. Takhle. Pán je z lepší společnosti. Tak. Spiro to tady poznamenává, protože že se díváme na CGA verzi, když se podíváš na EGA, tak vypadá dost jinak. Tak proto si to pamatuju, ale vím, že právě, že si stejně pamatuju, že to bylo strašně jako
jako přepaletovaný. To byl ten prostě ten vzhled toho. Pojďme dál, pojďme dál. Dobře. Pojďme do roku, ale díky Spiro. Pojďme do roku 1988, kdy nám vyšel Galactic Conqueror. A ten nejdřív vyšel pro Atari STčko a Amigu a později i na další platformy. Rovnou ho tam pust, prosím tě, jak vypadal. V téhle hře mimochodem jako letec koalice bojujete proti zlým, krutým rebelům. Taky tam cítíš, že prostě hraješ za tu správnou stranu síly. A to, tady ta stíhačka vůbec nebyla ničemu podobná. Rozhodně to, co tam bylo. Ne. Tak, náklon funguje. Takový simulátor malej. Dokonce i rotace. Ale tohle by mě tehda asi jako bavilo, si myslím teda. Tohle by se mi líbilo, no nic. Mě by to osobně možná bavilo víc než Titus the Fox, o kterém se dneska budeme i zmiňovat. To si budeme zmiňovat, to si píš. Jdem do studia. Jdem do studia a jdeme rovnou na další hru. Na další hru a to už jsme teda ale v roce 1989 a jsme u hry Crazy Cars 2, rovnou si to tady můžeme pustit. Tady hráč jede z Ferrari F40 proti času, chce vlastně rozbít kšefty, tedy vlastně gang s kradenými auty. Problém je, že do toho kšeftu jsou zapojení i policisté, zkrátka jsou to takový trochu jak u nás devadesátky. Ve Ferrari se tak řídíte přes USA, jdou po vás policejní auta a musíte i trochu plánovat. Ano, hra umožňuje naplánovat si trasu, přičemž ta nejkratší není ta nejlepší vždycky, logicky. Ale Dominik píše teďkon, že nejde zvuk ze hry. Dej nám vidět, protože my ho tady slyšíme teďkon, jestli jde i u toho Galactic Conqueror, jestli jde. A uvidíme. Dobrý, povídej klidně dál, jenom jde o to, aby to bylo slyšet, když tak. Takže, tady ta hra to každopádně dost slízla v hodnoceních. Opět vyšla na hodně platform, ale nepovedla se snad ani na jedný. Nejvíc si hráči vytýkali opět mizerný ovládání. A máme tady k tomu dokonce i dvě recenze, které se mi podařilo dohledat. Můžeme si ty, tady máme zrovna honičku policejní, tak až po honičce. Tak. Teď už k těm recenzím. Já si ještě přepnu do studia. Co ten zvuk? Hele, Spiro slyší. Super, super. Ono je možný, no. Že já myslím, že jsem tam nějakou hru, tak jsem tam vytípával ten zvuk, protože byl přepálený, že byl špatně jakoby nahraný. Jasný. Tak díky kluci za odezvu. Tak. Hele, mám tady teda 47. číslo magazínu Amiga Action, kde to dostalo strašnou bídu v podobě 17%. To je ten obrázek vlevo samozřejmě. A pak tu máme třeba magazín Your Amiga, což je tady ten obrázek. Všimněte si mimochodem toho screenshotu. Podívejte se na ten screenshot, to prostě není screenshot, to je fotka obrazovky. Tak se dělali tenkrát screenshoty, že? Já bych řekl, že to je dokonce fotka časopisu. A tady... A tady to dostalo dokonce 82%, jo, pokud to správně počítám. Takže v jednom magazínu 17, v druhém 82. No, to vyberte si. Přesně tak. Hmm. A před pár okamžiky tady jste teda viděli to video. Pro srovnání, abyste viděli, jak byly tehdy pro jednotlivé hry rozdílný, jsem vyhrabal i video ze ZX Spectra. Té samé hry, samozřejmě. A to máme, má do tebe 17. Čučně jsem si jistý, jestli jsem ho tam dal, protože se mi nechtělo dobře jakoby stáhnout. To video tady tedy nemáme, ale můžete se k němu podívat na YouTube. A můžete si to představit, vypadalo to nějak jako... Ne, to je fakt úplně jiný jako. Jo, já ti to věřím a lidi ti to taky věří a my pojďme na Night Force. Spiro, nepředbíhej, neboj, dočkáš která se. Vyšla v roce 1989. Tak, rovnou ukážu taky obálku vlastně, jak vypadala, protože opět to má prostě krásnou obálku. Ale tím osobně teda u mě můj pozitivní dojem končí. Hra totiž měla velmi rozdílný framerate na různých sestavách, takže zatímco Amstrad verze běžela dobře, třeba Amiga 500, pro Amigu 500 tam to nešlo. Jo, navíc hratelnost taky není nic extra a je vidět, že ty tu si teprve osahávaly plošinovky a já to tam rovnou pustím. No a pojem bojový systém byl pro ně prostě španělská vesnice v té době.
Hra dostávala taky zase širokou škálu hodnocení od 77%, což dostala PC verze v The Games Machine, až po jednu hvězdičku z pěti, což bylo v časopisu Dragon. A zajímavý je, jako mimochodem všimně si, že i v tom videu, tak prostě chudák rytíř tam bojuje i s bublinkama. A dostává od bublin na prostě rozdejšte kec. Nařezáno od bublin. Jo. Si představ, jak prostě přijde matka v roce 1988 jako do pokoje a ptá se jako dítě, nebo 89 jako do pokoje, co hraješ? No to, tu novou hru, co jste mi koupil, ježiš, to je pěkně, co tam děláš, nevím, za mě 70krát zabila bublina. Jo, z tebe něco bude. Ty víš, co je tam tady to v tom levým dolním rohu? Viděl jste tam? Jdem dál. Pojďme rovnou na Fire and Forget, jedničku a dvojku. Ta vyšla v roce 88 a ta dvojka v roce 1990. A zajímavé je, že vlastně se to zkracuje na FNF, což mimochodem je ta značka, že ovlečení stezka a zároveň vlastně je to zkrátka Fast and Furious. To je rychlá zběsila. A to nemůže být náhoda, protože jsou to auta. Vypadalo to opět takhle. Tady máme rovnou dvojku, jak vypadala pěkná ta krabička pro Sega Master System, který tam vždycky museli mít ty čtverečkovaný obálky, že jo? Aha. A v téhle hře jezdíte, po případě lítáte speciálním vozem Thunder Master a střílíte po všem, co se hýbe. No a zatímco první díl vyšel v roce 88 na Amstrad, Amigu a Atari STčko, druhý se teda o rok později podělal i na tu Sega Master System a není potřeba si tyhle hry upřímně moc připomínat. A my se tím dostáváme rovnou vlastně k další hře, viď? Ano, dostáváme se k další hře, kterou spousta z vás už asi bude znát. A tou hrou je Blues Brothers, neboli The Blues Brothers. Ta vyšla v roce 91. Bratři Bluesovi, jak to překládal jsem zjistil ten film. Bratři Bluesovi. Na co se fede, je to jako Bratři Bluesovi. Strašný co. Velmi kreativní. Ano. Tahle hra byla teda dělaná podle filmu z roku 1980. Máme tady dokonce i nějaký plakát na ten film, to jsou Bratři Bluesovi tedy. A film se tedy jmenoval stejně The Blues Brothers a je to hudební komedie. A Máro, co ty nám tady k tomu... Já bych to chtěl spustit, tak to jenom dejte mi vteřinku než toto. Dáme Márovi vteřinu a budu zatím šlapat vodu. Přesně tak, šlapej. Nějaký dotazy? Nejsou dotazy. Tak, my tady tu hru totiž ukážeme, Blues Brothers, protože vy to možná nevíte, ale Mára je velký fanoušek tohohle titulu. Já jich neřekl ani fanoušek, jako to, že jsem u ní hrozně trpěl, ale protrpěl jsem s ní část dětství, protože ta hra je prostě neférově těžká. Kdo z vás to dohrál? Hele, fakt nám napište, kdo z vás to dohrál. Ty jsi to dohrál? Já to dohrál, no. Tak jdeme, přepínáme? Jo, klidně, už to přepni. Přepínáme. Doufám, že je to slyšet teda. Já to slyším pozadí. Možná to zesil ten zvuk ze hry, protože mám zeslabený tady ten. Jo. Dobrý. Tak, co k téhle hře říct? Ona vyšla zase mimochodem v X verzích. A každá ta verze je trošičku jiná. A dokonce jsem tam objevoval nějaký verze, které byly úplně jiný. Takže my si tady zahrajeme verzi, kterou vlastně odpovídá Amiga verzi. Kterou jsem hrál já, abych to uměl. A v čem byly třeba rozdílní, tak si rovnou ukážeme. Kterou jsem hrál já, abych to uměl. No, jako fakt se mi nechce nahrávat nyní, protože až uvidíš, jaký je tam rozdíl. Ono máš tady vlastně několik levelů, každá ta budova je jeden level. My začínáme tady v obchoďáku a jde o to, že vlastně ty v každém tom levelu musíš najít jeden hudební nástroj, aby si složil tu kapelu a mohl si zahrát ten pravý blues. A můžeš si vybrat jednu z těch postaviček, těch bráchů. V tomhle případě není tam rozdíl, jestli hraješ za tohohle nebo toho druhého. A důležitý tam je to, že už tam se objevují ty prvky, které se objevují pak ve víceméně všech skákačkách od Titus, včetně teda Titus the Fox, to znamená, máš tam nějaký bedny, který můžeš zvednout, můžeš tady prostě po někom jí hodit, jo, většinou tam máš, že takhle vlastně se vždycky čte jedna část obrazovky, která je hrozně neférově zrovna ukázaná, tak aby ti tam nejlépe nikdo vlez do té cesty. A máš vždycky jakoby tři životy na ten daný level, nebo tři srdíčka, jakýkoliv náraz, tak vlastně je dokáže, ti jednu sebere, prostě tam můžeš nějaký najít, ale většinou je to tak neférově udělaný, že spíš jakoby tě ta hra nemile překvapí tím, že nikdy nikdo je. Vrcholí to nějakým koncertem, no viděl jsem, jak to bylo zákeřit. Jo, je to tak, že doběhneš na to pódium a vlastně tam zatancuješ a tím to takže Cyberpunk nebyl s tímhle první.
Ne. Je to takový Dark Souls, kdyby bylo nefér. Hele, a tady je obchod, ale je to, vidíš, to je to obchod s nějakýma zrcadlama a takhle. Takže tam jako, on bys tam mohl vlíst, ale je to na nic... Obchod se zrcadla, co jsou celý TT, ne? To byly možná spíš, to by bylo možná načinky, ale všimně si mimochodem už jenom toho, že tady máš toho nepřítele dole a on chodí sem a tam. A když mu tam vlezeš do cesty a seš jako najednou v jiném patře, tak on v jednu chvilku je klidně schopný jakoby najednou začít chodit spíš blíž tobě. A to nevadí, třeba jenom semka. No, to je paráda. Ale tady je obchod s hudbou, tak do něj vlezem. A tady máme kytaru. A už jsme vzali, právě nahoře vidíš, že jsme vzali jednu kytaru. Teď mě tady zase nakope ten. Dobrý. A teď už vlastně jde o to, že by ses měl dostat z toho levelu už jako pryč, protože už vlastně máš tu kytaru, měl by si dojít na konec. A tím se, tím ten level uzavřít. A vtipný je to, že vlastně jako ty dokud nezjistíš, že máš chodit do těch dveří a případně sebrat teda ten hudební nástroj, tak ty jdeš nakonec toho levelu a nic se nestane. Aha. Zostaneš tam vlastně zavřený, vlastně jako nevíš, co se jako stalo a proč to najednou nejde. Ale každopádně tuhle hru jsem měl hrozně rád, protože co si budem prostě na Amiga nikdy nebyly hry, které by byly jednoduchý. A prostě fungovalo to na principu pokus omyl. Fantazie. Jo, a mě to bavilo v té době teda hodně. Ta fyzika těch beren je skvělá. Hele, ale třeba jako je vtipný to, že paráda. Že třeba, no, je to v háji, že jsem na začátku. A zajímavý třeba na tom je to, že tak zkusíme jít jednou zkratkou. On mě tady asi zabije teda ten Polda, který prostě tam bude furt. Ale ne. Zajímavý na tom je to, že třeba ty bedny, jako že tady vždycky zmizí ta bedna, když někoho co prašíš, nebo vlastně kdykoliv ji odhodíš. Ale v Titus the Fox, tak už vlastně máš ty bedny taky, ale fungují na principu, že vlastně, když ji zahodíš, tak ona prostě furt někde je a můžeš ji zase sebrat. Což dává najednou té hře jako prostě možnost zajímavější jako manipulace. Ale už jsme naštěstí dál, aspoň doběhnu ten level, když už jsem se ho natrénoval. Jo, máme čas. A do toho můžete slyšet, že jo, v pozadí známou písničku od Blues Brothers. Everybody needs somebody to love. Tak. A nutno dodat, že prostě tato hra, jako když ji máš na trénu, tak ji projdeš za 20 minut. Ale to, že vlastně ona je nefér jako ve většině případů zrovna v těch předělech, v těch chvilkách, kdy se načítá ze strany ta obrazovka, tak v tu chvíli tě většinou něco napadne, tak jí prostě dává to, že jako ve většině případů přesně umíráš a umíráš furt dokola, než zjistí, že tady si měl jít jako jinám, nebo jako než, že tady si měl praštit hned jak někdo to. Ale to vlastně je třeba vtipný. Jaký vidlák tam. No, ale on vlastně jako ve chvíli tě trefí, když zemláme to. A. Ještě podla. Jsem se, kde se objevím. Tak to už asi ani nebudu dobíhat. Tak. No, vlastně se ti strašně často stává, že umíráš. Prostě je to o tom, že jako každá smrt tady má svůj jako důvod. Zajímá, že až takovýhle kraviny jako já. Trošku mi to připadá, když jsme hrávali spolu, já nevím, to byl snad druhý díl, nebo možná první díl, když jsem hrál Prince 2 a vůbec mi to nešlo. Pamatuješ, jak jsem tady mohl naskočit na tu loď? Ani... A víš, to tady třeba, jako já ani nevím, jak bych jí měl uhnout, tam mě prostě tady trefí vždycky. A je možný, že to je prostě jako systémově udělaný, jako há, máš mít prostě dost života na to, aby si tady přežil jako to, že ti tady holka po tobě něco hodí. Jo. Taky uměle stížený. Ano, ano. To bude ještě jednu šanci a když tak budeme pokračovat. Jo, mám stejně už zase jenom jedno sedíčko, takže podle mě mám smůlu. Hele, game over. Byla to... Tak mě nás přepnu do studia. Byla to v podstatě taková s humorem pojatá skákačka. A kromě běžných konzolí to vyšlo i na Game Boy. A hra měla soundtrack založený částečně i na soundtracku toho filmu. To už jsme tady teda zmínili. A kdybychom to měli nějak zhodnotit, bylo to originální? Bylo to licencovaný? Bylo to podle filmu, ale žádnej trhák teda asi. Kolik bychom tomu dali? Já budu jak Slávek Boura, král sedmiček. Ne, já nebudu dávat číselný hodnocení. Minule jsme dostali bídu za to, že dáváme číselný hodnocení. Myslím si, že narážíš na pořad rande nebo něco takového. No,
Každopádně v roce 93 následoval titul The Blues Brothers Jukebox a ti inteligentnější z vás už určitě vědí, že to je asi pokračování. Bylo to teda The Blues Brothers Jukebox Adventure a tuhle hru... Řekni mi to ještě jednou, já jsem nepochytil ten název. The Blues Brothers Jukebox Adventure. Děkuju. To už bude asi spousta z vás znát, protože tenhle titul byl ten asi od nich pro spoustu lidí, co vyrostli v 90. nejznámější, protože se vyskytoval jako povinná softwarová výbava spousty počítačových učeben. My si ho tady můžeme rovnou pustit. Vyšlo to na SNES, MS-DOS a Game Boy. Což je mimochodem zajímavý, že ho přesně tohle už je rok, kdy oni se dost začali orientovat na Game Boy a vyšla spousta her od Titus, které jsou právě pro Game Boy, nebo případně i třeba porty her jiných studií, které oni jim dělali vydavatele, tak udělali pak aspoň minimálně nějakou Game Boy verzi, která byla samozřejmě většinou úplně jiná, okleštěná. No ale tady toho jsem se nahrál asi tak 20 hodin a vždycky tak jako po půl minutě, protože mi to hned přestalo bavit. No, jasně. Ale ve vývoji byla i verze pro Amigu, kterou dokonce někteří redaktoři herních časopisů zrecenzovali, ale nikdy nevyšla. Oni jim to prostě poslali. A oni to zrecenzovali a no, pak jim to prostě nevyšlo. Takže ta recenze, dokonce možná i nějaká vyšla, jsem někde četl, recenze na hru, která vlastně nikdy nevyšla. Ne, zajímavý, ono takhle jsem tam našel pár her nebo pár variant, který vlastně nikdy nevyšly. Ale jako třeba už na YouTube jsou videa k ním, že vlastně to někdo někde hrál, že se museli dostat někde k těm verzím. Jo, narážím třeba pak, až se budeme bavit o Supermanovi, tak tam taky vlastně PlayStation verze nikdy nevyšla, ale vlastně našel jsem gameplay toho, jaký někdo hraje, takže se k ní prostě musel dostat. Nic, my se posuneme do roku, teď jsme byli v roce 93, aby jsme ukázali ten druhý díl, ale posuneme se zpátky do roku 91. Kdy nám vyšel první Prehistoric. A tady podle mě zklamu strašně moc lidí a mám z toho takovou trošku záškodnickou radost, protože se o něm nebudeme moc jako rozpovídávat. Za A to všichni známe, za B o nich byl díl v minulém životě dokonce, tak byl díl o obou prehistoricích, Prehistoricích. Tak. A navíc osobně já k němu nemám moc dobrý vztah, což by ale nemělo ovlivnit moje novinářské schopnosti. Takže kdybyste chtěli, koukněte se na díl s Honzou s Pavlem, jak to hrajou, prostě hrají historika jedničku, dvojku. A vlastně pro mě osobně tak to byla hra, která mi vždycky přišla hrozně neférově náročná, ale to je tím, že jsem se k ní za A dostal trošku později a už jsem k tomu neměl jsem k tomu žádnou vlastně nostalgickou náladu, jako třeba k tomu Blues Brothers, který jsme si řekli, že neférově vlastně náročný taky, ale tam k tomu ten vztah mám. Co se týče dalších verzí Prehistorika, který bych chtěl ale tady určitě zmínit, tak je verze Prehistoric Man, což jsou dvě hry, ku podivu, s tím názvem. Jedna je hra pro Game Boy, která vyšla v roce 95, a pak ještě zajímavější je pod stejným názvem, že pod stejným názvem vyšla i verze pro SNES, a v tom případě jde vlastně o třetí díl. A ten vyšel exkluzivně v Japonsku v roce 95 pod vydavatelem Kemco a zbytek světa se musel o rok počkat, takže pro zbytek světa vyšel v roce 96. To je všechno Prehistorikovi, pojďme raději dál, ať fakt toho stihneme co nejvíc. No, na začátku 90. let měl Titus obecně žně a vydával hry jak na běžícím páse. Zejména tedy ty porty nebo hry od jiných studií nebo ty Game Boy verze. Ty jiný studia, se kterýma v té době spolupracoval, bylo například Blue Sky Software. Ty vydali třeba Arachnofoby, zase hra podle filmu, licencovaná. Ten jsem viděl. No vidíš to. Nebo třeba Microids. Bylo jedno z to studio, který udělali Highway Patrol 2. Já jsem si furt říkal, proč ten Titus tam má Highway Patrol 2 a nemá tam jedničku. No, protože on nebyl vydavatelem jedničky, že? Nebo taky studio Empire Interactive, který udělali Gaza 2, což je prý velice dobrý simulátor toho, když jako simulátor fotbalového manažera, ale zároveň v tom i hra, vlastně když hrají za hráče, a to je naprosto špatný. Ale prý je to jako zajímavý, já to nehrál upřímně. Tak, my se ale podíváme na další skákačku, protože prostě 90. jsou pro Titus zejména o skákačkách. A v tomhle případě je to hra, nebo řekněme akčních adventurách, hra Super Cauldron z roku 92. A rovnou nám kašek vypadal, prosím tě, obrázek. A jedná se o skákačku, i když je tam žabák, tak je to skákačka s malým čarodějem v hlavní roli a vypadala takhle.
Co si o to myslíš? A to je dobrý docela. Jako, zahrál bych si to, proč ne? Já tím vidím, jak vlastně cílili, řekněme, na mladší publikum. A no, nejspíš jim to jako opravdu vycházelo, protože je to prostě hezký, hravý. Proč ne? Proč hele, ne? Mají tam pohyblivý křoví, to se mi líbí takové detaily, když si s tím vyhrajou. Jo. Hele, ale to měli i všimnu si možná v tom Blues Brothers, tak co tam byly ty plošiny, řekněme, měly to být nějaký posuvníky, tak tam se točily kolečka. A vlastně byla vidět i ta rotace těch koleček, tak tam byla vlastně zanimovaná taková blbůstka, ale najednou to prostě přidáno. Nemluvím o tom, že tady můžeš lítat, což mi přijde naprosto stylový. Blbý je to, že teda on jako třeba tady je vidět to kouzlo, který máš, prostě jenom háže kamínky. Pojďme dál, pojďme dál. Jdem dál. My jsme skončili teda v roce 92. Jsme v roce 92. Vychází, jak už tady Spiro zmínil, Crazy Cars 3. Ukážem si to, takhle vypadal přebál. Ty ten teda, si zapamatujte, mimochodem, ten je důležitý. Ten je jako hodně crazy přebál. Jako. A tak víš co, třeba předvídali budoucnost, měl jsi tam, co tam bylo, Lambo nebo Ferrarko? Já jsem tam takhle stihl se podívat. Co pak podíváme ještě? Jo, tak jestli to bylo Lambo, tak předbíhali dobu, protože věděli, že Lamborghini Huracán, že jo, tak měl jednu dobu problémy s tím, že jim často jako blafnul. To bylo Lambo, protože bylo to teda pokračování jedničky a dvojky a bylo nečekaně povedený. Hráč se ocitl v prostředí ilegálních závodů, ve kterých musí se svým Lamborghini Diablo uspět proti oponentům po celých Spojených státech. Do honiček se zapojuje i policie, to když hráč moc rychle projede kolem radaru. Po zbytek závodu poopak samozřejmě pronásleduje policejní auto. A hodně dobře je tam udělaný finanční systém, kde je možný na různý závody dávat různě vysoké sázky. A za vyhrané peníze je pak možný si vylepšit to Diablo. Jo, což se mi docela líbí, to je sympatický, co mám na těchto hrách rád, když tam můžeš, jakoby, když tam něco vyhráváš. Já domů koukám, máme nějaký dotazy, tak nás ještě tak přepnu zpátky, prosím tě. Mně se Diablo líbí, no dobře. Tak, dotaz. Rotace těch koleček, myslíš vinylové desky? Ne, já v celku mám dobrou slovní zásobu, nemyslel jsem vinylové desky. Myslel jsem, že opravdu tam byly posuvníky, vypadalo to jak nějaký takový ty eskalátory, takový ty... Bylo tam vidět něco jako ten obchodní pás a bylo tam vidět, že po stranách to má kolečka, který rotují a posouvají vlastně ten pás. Takže to jsem myslel. A jinak jsme se tady ještě bavili, vidím, jo, Spiro, nepoužili, vidíš tam skálu, nepoužili taky v prehistorikovi, netuším. Ale Spiro, to se dělá v podstatě dodnes, to se dělá furt. Jako využívání interní knihovny. No, máš interní knihovnu, nebo má prostě nafotíš nějaký textury v Řecku, jednou to dáš do Assassin's Creed a po druhý to dáš do Need for Speed Grease. No, jasně. Tak jo, pak. Jdeme dál? Můžeme jít asi dál. Hele, a konečně se dostáváme k dneska už jmenovaném. Přesně tak, dostáváme se k Titus the Fox. Furt jsme teda v tom 92. roce. A už jsme teda u té hry, která je vlastně v jejich logu, ta liška. Tohle je takový zvláštní příběh, ona totiž tahle hra původně vyšla pod názvem La Gaffe, Les Aventures de Mokhtar. Děkuji. A ještě tady ten zbytek přečti. Volant Les Bida. Ano. Byla to taková francouzská hra, máme tady k tomu přímo samostatný obrázek. A La Zubida byla tehdy hitovka od jednoho francouzského komika jménem Vincent Lagaf. A mimochodem, já jsem, když mi tohle stalo, jako jsme se o tom bavili, tak já říkám, já musím tu písničku najít. A já ji opravdu našel a chci ji ukázat, protože to fakt stojí za to, prosím, dejte. Ukážeme to světu. La Zubida voudrait bien y aller avec mon sa mère,
Tak, pokud vám tato písnička od teďka bude hrát v hlavě, nemáte zač. Zároveň mi trošku přijde, že ten zpěvák vypadá trošku jako pan profesor Flager, ale tam bych nechtěl zabíhat. Nebudeme nikam zabrušovat. No, viděli jste to sami, ve Francii, tam byli vždycky takový trochu zvrhlíci, se držela tahle písnička docela vysoko v hitparádách a docela dlouho. A tak někoho napadlo, že by se k tomu hodila videohra. V roce 1991 vznikla tedy jakási side-scroll skákačka, ale jenom čistě a výhradně pro francouzský trh. Vidíš tam mimochodem tu podobnost přesně s Blues Brothers? Jo, no, dost. To je hovadina. No hele, vidíš, to zase neférový. Skákání do prázdna. Jako co mi nechybí z 90, tak jak je fakt skákání do prázdna. Jakože ty hry ti naschvál hází klacky pod nohy. Přesně, přesně. Tohle to si přesně pamatuju, to bylo třeba ukázka v Jurském parku, vlastně na Sega Mega Drive, to samý. Přesně musí skočit mimo obrazovku a čekat, no, co to udělá. No, koukám, strašný. Jdem. No, a teď teda, co bylo mimo Francii? Viděli jste to sami, to byla teda ta francouzská verze hry podle písničky a pro potřeby mezinárodní distribuce v Titus Interactive tuhle hru přeskinovali a hlavní roli hrál najednou lišák jménem Titus a celý to dílko se jmenovalo Titus the Fox Back to Marrakesh. Ne. Teda Titus the Fox to Marrakesh and Back. My se koukneme vlastně na ten identický level. Ano, to mělo velmi jednoduchý příběh, tahle hra, jo. Titusova milovaná Suzy byla unesená na druhou stranu Sahary, no a náš lišák se pro ní vydává. Cestou si musí poradit s nejrůznějšími nepřáteli, obligátní kostlivci, obří včely, ale třeba i stavební dělníci. Mimo jiné tam lišák může i jezdit na skejtu, což mi připadá jako poměrně cool. A vidíme tedy ten samý level, jako jsme viděli v té původní francouzské verzi s profesorem Flagrem. Tak. To je úplně samý. Ano, a dokonce já jsem to i kvůli tomu vybral, aby jsme tam měli jako opravdu porovnání jedna ku jedné. To je boží. Tak. Ale máme tady někoho, kdo to hrál? Asi milion hodin. Věřím tomu. To je, jako podle mě si k tomu spousta lidí udělá stejný vztah, jako já jsem si udělal Blues Brothers. A prostě to pak hráli. Tato fyzika míče je boží. Jako, že se odrazíš, nebo že bouchneš do míče a pod ní se odrazíš. Do dneška to nechápu, proč to ty basketbalisti nepoužívají. Co tam bylo za havarovaný letadlo? Ty tam hledáš víc, než tam je, prosím tě. Ty no, ale asi stačilo, ne? Pojďme dál. Kromě skákaček samozřejmě Titus dělali i závodní hry a dělali i nadále, protože nám v roce 1993 vychází Lamborghini American Challenge a dej nám tam obrázek a pokud někdo z vás to nepoznal, je to úplně stejná obálka, jako jste mohli vidět u Crazy Cars 3. Tady je Crazy Cars 3, tady je Crazy Cars, tady je teda Lamborghini American Challenge. Tak. Ono to vlastně jako je prostě, co si budeme, je to přeskinovaný. Tak. Přeskinovali aj obálku. To je dobrý, ale. Takže tak. Dobrý, vyšlo to pro SNES, Amigu, CD32, Game Boy opět, ten teda na ten o rok později, MS-DOS, ukaž můžu? Ano. MS-DOS a já myslím, že to prostě je všechno, co bychom si... Máme tady k tomu ještě video. Máme tady k tomu video. 33. Máš pravdu. Člověk to připraví. Tak se na to koukneme.
To jako je pro úplně nejhůř. A už jde 203 mil v hodině. To bych si mohl pořídit na Game Boy. Otázku, jak to vypadalo na Game Boy. Nezapomněli, že jsme v roce 93, jak to nebyl Game Boy Color, ale žil klasický černobílý. To je pravda. Tak. Jdem do studia. Jdem do studia a zůstáváme ještě v roce, vlastně my jsme si říkali 94 na posled, tak Game Boy verze. A my v tom roce 94 ještě chvilku zůstaneme, protože v tom roce šel do kin film Malý Indián ve městě. Ukaž nám tam prosím tě plakát, jak to vypadalo. Což je o chlapci z divočiny, který se přestěhuje do Paříže, leze tam po Eiffelovce, kryluje si akvarijní rybičky a samý věci, co tam prostě dělají turisti. A k němu Titus udělal hru, a to na Game Boy. Tak se rovnou koukneme, jak vypadala ta hra na Game Boy. Ale jestli tady někdo máte tuhle tu hru na Game Boy, nějaký znalec, tak nám klidně napište, jestli se to hráli nebo dohráli. Jako já, když jsem nad tím přemýšlel, já vlastně ve výsledku nevím co, jako já bych si to musel zahrát, abych si řekl, jestli jako je to blbý nebo ne, protože ono to ve výsledku vypadá dost podobně jako, nevím, Lví králové a takovýhle ten typ her, což ale prostě celý stojí a padá na tom, jestli se to jako hrálo dobře, jestli to jako prostě šlo hrát, nebo jestli tam byl nějaký propad a tak dále. Spiro se nás ještě ptá k těm Crazy Cars a Lamborghini. Jo, vidím. Jako Spiro se ptá, jestli to nebyly obě vlastně stejné hry. Oni ve výsledku byly, ale nejdivnější na tom je to, že já jsem čekal, že to tím pádem vyšlo třeba jenom pro americký trh. Což by dávalo smysl, že prostě si řekl, OK, tak to prostě pojmenujeme jinak. Jenže já jsem všechny, co jsem k tomu hledal obaly, tak byly v němčině. Přece by v Americe nevycházela hra s německým obalem, to znamená, že to muselo být i v Německu pod tímhle stou verzí. Takže ano, podle mě je to dost jako vlastně výsledku stejná hra, akorát že prostě... Oni vlastně, a to si můžu říct, už teď ten Titus dost často vykrádal sám sebe. Ano. Vlastně, jako, a proto bych se nedivil, že měli stejný skály v několika hrách. Oni jako v podstatě vždycky modifikovali nějaký pozadí, jinak tam prdli stejný obál. Tak, tak. Ale co je jako zajímavý rozhodně v 90. letech, tak jo, Titus vlastně rostl pořád v těch 90. letech a to skokově, dostal se dokonce i na francouzskou burzu, to v roce 96. No a v roce 97 tak nám vychází dlouho očekávaná hra Superman, ale zatím pouze Game Boy verze. A jeho SNES verze byla už to od toho roku ve vývoji. Vlastně ta Game Boy verze byla taková jako preview, takový jako ukázka toho, jako co by nás mohlo čekat v budoucích letech skvělýho. U té Game Boy verze tak šlo vlastně o jednoduchou 2D záležitost, která měla fungovat vlastně teda jako reklama toho staršího brácha. A ten nám teda vyšel v roce 1999 a my se na ní rovnou teda podíváme. No, dej nám tam obálku. Počkej. Určitě ji můžete znát pod pojmem... To bude kolikátka? 36. Tak. Určitě ji můžete znát tenhle tu hru pod názvem... Superman 64 se tomu říká, ale oficiální název je Superman The New Superman Adventures. Ano, opravdu je tam dvakrát Superman v tom názvu. A jde, jak už název napovídá, o Supermana. Ne. Na Nintendo 64. Tak. Původně měla být i PlayStation verze, jak už jsme si dneska zmínili. A nakonec nikdy nevyšla, my si za chvilku řekneme proč. No a mělo jít vlastně prvotní řadě o trojrozměrnou hru se Supermanem v hlavní roli a navíc vycházela z animovaného seriálu, který se objevoval na obrazovkách od roku 96, takže prostě se měl svést na té vlně popularity. No, když Eric Cahen poptával u Warner Brothers licenci na to, že udělá z té licence 3D hru se Supermanem, Warner Brothers se dokonce prý třikrát ptali, jestli opravdu ví, co dělá. On, jo, prostě vím, co dělám, uděláme to. No a tak nám vývoj začal v roce 97. No a byl ostře sledovaný jak ze strany Warner Bros., tak DC Comics. No a říká se, že smlouva byla podepsána s jedním týmem ze strany Warner Bros., který byl ale později celý vyhozen, odejít, takže na vývoj dohlížel úplně jiný nový tým, který ale Studio Titus nevěřil a pořád se jim pletli do cesty. No, zároveň ale na hráče vlastně v tu dobu působila, masírovala obrovská reklama, jak se Superman prostě bude, jak bude skvělý, jak tam bude zničitelný prostředí, otevřený svět a tak dále. A dokonce od roku 97, 8 a 9, tak se objevoval na E3, v megalomanský prostě reklamě. Tak, teďkon, co se týče toho ještě, co se tam mělo jako dít v týře, měly tam být i dokonce supermanovský nadpřirozené schopnosti, tak v boji, tak i v létání. Můžu? No.
A my si za chviličku ukážeme, jak to vypadalo, protože to opravdu stojí za to. Co se týče ale příběhu, ten byl založen na virtuálním světě, ve kterém Lex Luthor zavřel Supermanovi milé, včetně teda Lois Laneové, do teda virtuálního světa a Superman se do něj vydává a zjišťuje, že tam jsou vlastně dva typy levelů. V jedni jsou v interiéru a vy, kde pořád něco hledáte, vlastně jenom odemykáte, abyste se někam dostali nebo něco sbíráte a do toho bojujete. No a druhý jsou v exteriéru, kde prolítáš kruhama, aby ses dostal prostě z bodu A do bodu B. A to je vlastně všechno. Takhle je tam dohromady 14 levelů a do toho je tam pak jsou dva multiplayerové mody, které nestojí ani za zmínku, ale co je určitě potřeba zmínit, je technický stav hry. Že má hra krátkou vykreslovací vzdálenost, to prostě, kdo by to byl čekal, že na Nintendo 64 jako jí půjde udělat nějakou větší. S tím se tak tedy dalo počítat. Taky vykreslili pomocí, nebo tu omezenou vzdálenost vykreslili pomocí mlhy, která je zelená, protože se jedná přece o oblak kryptonitu. Horší to bylo ale už s krkolomným ovládáním, zasekávání se o neviditelný objekty, propadáním do textur a hlavně toho, že slibovali a nenaplnili nic, co říkali, že tam v té hře bude. Ukážeme si rovnou, jak vypadala. A nutno dodat, týhletý hry se prodalo přes 500 000 kopií, což do dneška nepochopím, hold licence. A recenze ale na ní byly tvrdý a drželo se kolem 30%. No a stejně taky ty hráči byli zklamaný. A pod nich byli zklamaný DC Comics i ve Warner Bros. No a mezi tím tak se vlastně kutila PlayStation verze. A ta PlayStation verze byla hotová prý z nějakých 95%, když došlo k vypršení té propůjčené licence firmě Titus. A prostě na základě té negativní zpětné vazby, i když vlastně prodej to mělo dobrý, tak už nebyla prodloužena a tím pádem vlastně, i když ta hra už byla téměř hotová, tak nikdy nemohla vyjít. Tak, tady můžeme vidět, jak se tam prolítává, protože prostě to je super. A takhle to vlastně ve výsledku jako nevypadá úplně blbě, dobře, jako tak máme tam zelený, jako ve vzdálenosti nějakou zelenou mlhu, to by úplně nebylo asi špatný. Ale, je i zajímavý, on se pak někde ten Eric Kind v nějakým rozhovoru, tak se přiznal, že vlastně na něj tlačili z toho studia Von Bros a hrozně mu to jako vadilo a že tam jako furt jim házel kácky pod nohy a nešlo tam nic to dělat a takhle a že z toho byl špatný, že rozhodně chtěl udělat lepší hru a to, no ale pak se ukázalo třeba jako, že 3 měsíce před vydáním, kdy už musel vědět, že to je průšvih, tak ještě sliboval to, jak tam bude ten otevřený svět a jak tam lidi, jakože když hodí, vezmeš auto a hodíš ho do jiného auta, tak to druhé auto se odrazí a může srazit nepřítele, jo, že tam bude pokročilá fyzika a tak. Jo, no je to úplně prostě podivný. Teďkon je tam třeba to, že máš 6-vteřinovou misi, kdy musíš odstranit, nesmíš narážet do dětí, do kočárků a mít u toho zvednutý ruce do vzduchu. A ta mise je o tom, že třeba máš jako rychle bouchnout do všech aut, protože samozřejmě ty auta se chystají někoho srazit. 6-vteřinová mise. Teď jsi srazil paní s kočárkem. Jo, a Lex Luthor vyhrál. Tak. Počkej, to chceš, že se mu to povede. Já myslím, že se mu to povede. Jo, ale teď mu to na to auto ulítlo. To je kolem. To je dobrý. A teď ho jako odhodil. Svěda se ptá, jestli to byla nejhůře hodnocená hra v historii. Prosím tě, jo, říká se, že jo. Já jsem schválně zkoušel dohledat co nejvíc recenzí, kolik tam bude, jako, abych si to nějak zprůměroval. A ono jich moc už jako dneska se nedochovalo těch recenzí, abych to jako dohledal. A ano, říká se že dneška, že to bylo velice špatně prodávané. Jedna z těch nejhorších. Jo, špatně recenzovaný. Na druhou stranu, ono je otázkou, s čím to porovnat, protože pořád na druhé straně misky máš těch 500 000 prodejů. Prostě špatný hry, tak mi jako ukaž hru, který by se jako prodal takovýhle množství a měla takovýhle hodnocení. No to je podle mě to nejzajímavější jako nepoměr. Měl bych analogii s filmem. Žabovřesky. Ano. Jako Superman 64 ano. Je jako babovřesky 4. Nebo babovřesky, žabovřesky jsou v tom babovřesky, ano. Babovřesky. Hodinky, holinky. Ano, tak. Jsou to takové babovřesky mezi hrami. Jdeme dál. Tak. Pojďme do roku 99. To už jsme teda trošku dál, na konci 90. 99. rok. Ještě chvilku tady pobudem, protože tenhle rok se Titus Interactive úplně nepovedl, kromě průšvihu v podobě Supermana 64. Totiž udělali akvizici, která se zapsala do dějin.
Titus obecně neměl nikdy problém s nákupy jiných společností, jako například Blue Sky Software. Koupil v roce od 98. Přesně tak. A ty udělali třeba Vectormana nebo ten Jurský park, který jsem vlastně dneska zmiňoval. To je vidět mimochodem, že jako jaký měli jako blízký vztahy, že zrovna i ten Blue Sky dělali hry, ve kterých prostě je neférový ovládání. A je tam blues. A je tam blues, ano, ano. Jako, jako dobrý. Tak koupili Digital Integration, nebo právě v roce 1992 Interplay, což byli tvůrci, Máro. Falloutu. Ano. Interplay se v té době topil v dluzích a byl těsně před bankrotem. Poslední záchranou byl nápad dostat akcie firmy na burzu Nasdaq, kde si právě všimli pánové z Titus a zakoupili akcie v hodnotě 25 milionů dolarů. Zároveň RVKN přechází do Interplay na pozici prezidenta společnosti. To ale firmě k přežití vlastně nestačilo, takže po pár měsících přichází druhá finanční pumpa v podobě dalších 10 milionů. No a sám Interplay měl téměř poloviční podíl v britské firmě Virgin Interactive. Takže tu vznikla situace, kdy francouzská firma nepřímo vlastnila britskou firmu přes amerického prostředníka. To je jak začátek nějakého vtipu. Ale to je začátek nějakého velkého jako podvodu. Tak, ale každopádně jako tady si přesně ukážeme, jak funguje domeček z karet, protože nezapomínejme, že Titus, když už tady jako o něm mluvíme v celku handlivě a já jako nechci znít, že bych proti té firmě osobně jako něco měl, protože pořád se bavíme o firmě, která v roce 2000 byla 12. největší videoherní společností na světě s ročním obratem 175 milionů eur. A i tak má tenhle ten celý příběh hořký konec, protože sám Titus vlastně akvizoval a prostě nejspíš prostě ty peníze jako někde musely dojít. A on zároveň nevydal žádný zajímavý titul od té doby, vlastně od té doby Supermana. Většinou se věnoval jen portům nebo hrám na postupně umírající Game Boy. No a ty závazky rostly. A podobně se nedařilo taky tomu Interplay. Potrženo sečteno, nám Titus v roce 2004 vyhlásili bankrot. Některé jeho závazky přešly pod Interplay, ale ani ten se dlouho neudržel a v roce 2006 taky vyhlašuje bankrot. Aby získali aspoň nějaký finance na vyplacení věřitelů, prodávají licenci na Fallout Bethesdě. Přitom Interplay funguje nějakým způsobem víceméně až dodnes. To samé se ale samozřejmě nedá říct o Titusu. Tak. Já dokonce myslím, že v tom Interplay do dnešního dne tak jeden z těch KNů pořád figuruje. On dneska Interplay má podle mě tak 5 zaměstnanců, ale pořád tam je v něm. Vydávají peče na Fallout 2. Je to možný. Tak. Co se týče, tím ukončíme dnešní jako hovor o samotném Titus Interactive. Já jsem si říkal, co bychom si mohli dát do kulturního okénka a já bych určitě tam zmínil, když už jsme o něm dneska mluvili, film Blues Brothers. Pusťte si ho. V češtině to teda najdete pod skvělým generickým překladem Bratři Bluesovi. A zajímavý na tomhle tom je, že tahle dvojice vznikla jen jako sketch vlastně do Saturday Night Live. No a začala být tak oblíbená, že z toho vzniknul celovečerní film a vydali i několik alb. Bohužel je tam jediný smutný to, že oni to vlastně vyšlo, teď nevím, jestli 81 nebo tak nějak. A on se jmenuje, Belushi se jmenuje, myslím taky ten silnější herec. A ten umřel vlastně o 2 roky později. Takže pak vlastně následovalo nějaký období sucha a až pak někdy kolem roku 2000 tak vzniknul film právě Blues Brothers 2000, kde už ho museli přeobsadit. Tak, to by bylo, co se týče kulturního okénka a já myslím, že dneska jsme to zvládli přesně za hodinu. Jako. Jsme dobrý. Fakt dobrý. Tak to nějak shrnu. Jsme dobrý. Jo, Titus. Byla velká firma se spoustou značek, zejména teda, že se otírali o ty filmové licence, které využívali rádi. Nebo o písničkové licence. Ano, nebo tak. Ale zároveň vlastně neměla žádnou výraznou herní sérii. Vlastně pokud nepočítám toho Prehistorika, který byl, řekněme, výrazný, nebo Crazy Cars, tak tam nebyla žádná série, která by měla 6 dílů a prostě lidi by se těšili na další a další díl. Ale tam nebyl žádný titul, jako je tam málo titulů, které by byly dobrý. Řekněme. Oni byli taky mistři těch podprůměrných her. A do toho nesmíme zapomenout na různý ty porty, které se jim prostě rozhodně nepovedly. Já jako musím vzpomenout na Xenu a Herkula. Ano, opravdu ty porty her, které vznikly podle těch seriálů z 90. let, který jsme všichni milovali a kdo říká, že nemiluje dodnes. A
podle mě stejně ale zabila ne ta nekvalita těch titulů, jako spíš to, že tím, jak rostly, tak akvizovali, že jako zbytečně ty peníze, místo aby je strčili do kvalitního vývoje her a tím si nahnali právě kvalitu svých her, tak spíš se snažili nafouknout, až prostě v jednu chvíli praskli. Tak. To je pravda. Tak jo. Za mě je to takhle vše. Koukal jsem, že jste tam rozjeli diskuzi na téma her s nejhorším průměrným hodnocením. Schválně zkuste napsat buď pod video do chatu, nebo to rozjedeme diskuzi na Facebooku. Jaká nejhorší hra, jakou jste kdy nejhorší hru hráli a jaký má třeba průměrný hodnocení, když najdete třeba na Metacritic nebo někam. Já jsem zvědavý, co tam vydlabeme za opravdu nechutný seschlý mrtvolky herní historie. Nechutnosti. Tak. A pro dnešek končíme. No nic, jdeme od toho. Jdeme od toho. Děkujeme, že jste se nás podívali i takhle se zdržením po vlastně 14 dnech, víc, měli bych si jít přes 14 dny. Po nemoci. Po nemoci. A vlastně tím pádem máme výhodu, uvidíme se zase za, myslím, za 14 dní. Za 14 dní se uvidíme. Za 14 dní se uvidíme se sérií Polda, to už je vlastně oznámení, tak to můžu říct, protože nám vychází sedmička, ta vychází vlastně už pozítří, oficiální datum vydání, já už teda jsem ji dostal, nebo dostali v lidi, co přispívali na Hiditu, tak už ji dostali v předstihu. Takže si určitě ukážeme sedmičku, ukážeme si i ty všechny předchozí díly a určitě si povíme k tomu něco zajímavého. Tak jo. Díky. Díky moc. Mějte se. Čau. Čau.